Takové paradoxy dokáže vymyslet jen život sám. Pouhých pár dní poté, co jsme vám představili smělý pokus fanoušků vytvořit vlastní virtuální hvězdnou loď Enterprise D v titulu Stage 9, přispěchal Ubisoft s oznámením, na které jsem čekal od vydání kooperativního multiplayerového simulátoru Star Trek Bridge Crew. Na cestě je nové rozšíření. A i toto DLC nás vezme do nové generace. Za Romulany, Borgy a dalšími dobrodružstvími. Zatímco původní Bridge Crew vycházel z estetiky nové Abramsovy trilogie a jen jako bonus nabídl i možnost vyřádit se na můstku původní Kirkovy Enterprise ze 60. let, v případě expanze vsadili vývojáři na jistotu. Zatímco mezi fanoušky, kteří víceméně nepochybovali o tom, že se Bridge Crew dříve či později rozšíření dočká, panovala obava, že tematicky se inspiruje novým seriálem Discovery, autoři se nám rozhodli zahrát na nostalgickou strunu. Dějištěm nových výprav se tak stane 24. století v podání zřejmě nejpopulárnější série vůbec, kterou proslavila posádka kapitána Picarda. DLC s podtitulem The Next Generation vyjde na PlayStation VR už 22. května a verze pro HTC Vive a Oculus Rift budou následovat 21. července. Na můstku USS Enterprise NCC-1701D vlajkové lodi Spojené federace planet a hvězdné flotily se hráči opět ujmou jednotlivých stanovišť a konzolí ve snaze společně ovládnout plavidlo třídy Galaxy. Expanze navíc představí novou pozici takzvaného operačního důstojníka, který bude mít na starost správu posádky. Nadále přitom bude platit, že bez komunikace a koordinace se daleko nedostanete. Stejně jako základní hra nabídne i novinka cross-platform multiplayer, možnost zahrát si o samotě s posádkou ovládanou umělou inteligencí a nějaký čas už funguje Bridge Crew i na normálních monitorech a televizích bez nutnosti použít VR headsety, i když se tím přirozeně ochudíte o část zážitku. Ve vesmíru nové generace nemohou chybět ani populární protivníci. Utkáme se lstivým romulanským hvězdným impériem i mocným společenstvem Borgů. K dispozici budou také dva nové typy misí. V takzvané patrole bude vaším úkolem hlídkovat, volně cestovat galaxií, čelit náhodným událostem, odpovídat na nouzová volání. V módu odpor, jak už samotný název napovídá, se máme dočkat mnohem frenetičtější hratelnosti, než bylo dosud u Bridge Crew zvykem. Vy a vaše posádka musíte nalézt tři prototypy lodních modulů, zatímco vás pronásleduje zdánlivě nezastavitelná borgská krychle. Pak teprve jste schopni čelit jejich útoku. Nové operační stanoviště má kombinovat funkce inženýra se správou posádky a není to údajně post, který byste si měli pokusit osvojit pod tlakem během lítého boje. Kromě distribuce energie pro lodní systémy tu máte na povel nižší důstojníky, které musíte přidělovat na 10 různých stanovišť. Patří mezi ně třeba strojovna, generátor štítů, transportní místnost, astrofyzická laboratoř nebo ošetřovna. Tam zase musíte poslat členy posádky, pokud jsou zranění. Když tak neučiníte, zemřou a zůstanou mrtví do konce mise. Jestliže budete respektovat specializaci své posádky, můžete se těšit na nejrůznější bonusy. Taktičtí důstojníci u ovládání phaserů zvýší vaši přesnost. Vědecký důstojník u senzorů zase může zprostředkovat vylepšenou detekci zamaskovaných lodí. Přidělením lidí ke specifickým lodním systémům můžete také urychlit jejich opravu během bitvy, ale vystavujete je současně většímu riziku. Jak je ve Star Treku u hvězdné flotily zvykem, specializaci lidí indikuje barva jejich uniformy. Operační důstojník má díky novým povinnostem a úkolům větší potřebnost a dynamiku než původní inženýr. Stále totiž musíte myslet na oblast posádky i lodních systémů. Všechny panely, konzole a počítačové obrazovky přitom využívají autentické počítačové rozhraní z nové generace nazvané L-Cars. Vývojáři se dokonce kvůli jeho zpracování spojili s původním designérem. Ostatně důvěrně známé, anebo alespoň povědomé, bude nejen skalním fanouškům, ale i svátečním hráčům a divákům Star Treku, protože se objevuje ve hrách i seriálech a filmech opakovaně. Hunter James ze studia Red Storm Entertainment, které patří Ubisoftu, se pak v příspěvku na PlayStation blogu podělil o další šťavnaté detaily. Pracovat na DLC byl podle něj splněný sen i obrovský závazek současně. Autoři se rozhodli pro novou generaci a některé novinky právě na základě zpětné vazby od hráčů, kterou po vydání původní hry bedlivě sledovali. To je i případ náhrady inženýra za operačního důstojníka, protože fanoušci měli pocit, že jde o nejméně atraktivní pozici. Samozřejmostí je do posledního detailu zpracovaný můstek nebo odpovídající uniformy a za pozornost stojí i možnost vytvořit si avatara, který připomíná Data a další androidy doktora Nuniena Sunga.
Přepracována byla práce z phasery a přibyla modulace štítů, která se vám bude hodit především při střetu s Borgy. Budeme také moci navštívit nové hvězdné systémy. V DLC se objeví i několik novinek ze seriálu, jako třeba stroj zkázy ze stejnojmenné epizody původního Star Treku. Borgové mají hráče podle vývojářů vyděsit a přinést do hry nový prvek strachu. Mod Odpor pak má děs posílit tím, že se inspiroval roguelike hrami jako je FTL. Na vašem útěku před společenstvem nebude nouze o napětí ani výzvu a neúspěch bude definitivní, pokud ovšem život v kůži asimilovaného vojáka nepovažujete za relevantní vyústění. I když únikem před Borgy do jiné soustavy získáte trochu času, autoři varují, že společenstvo se adaptuje, přizpůsobuje vaší taktice a neustále sílí. Režim má být záměrně obtížný a vítězství nemá být dosaženo snadno. Podstatou má mod připomenout misi Kobayashi Maru z původní hry, která vás také postavila před neřešitelnou výzvu. Vývojáře inspirovalo právě to, když sledovali, jak se hráči snaží v tomto úkolu uspět a stále přichází s novými taktikami. Nápad se sice zdál snadný a jeho kontury se rychle vyjasnily, ale údajně to byla obrovská výzva vybalancovat režim tak, aby fungoval. Výzva musí ve hře existovat, ale nesmí být podle týmu frustrující. Vývojáři proto strávili věčnost laděním umělé inteligence, poškození a regenerace, aby našli rovnováhu mezi oběma extrémy. Stálo to desítky zmařených digitálních životů, ale nakonec ve svém snažení uspěli, jak věří. Náročný soupeř má povzbudit kreativitu posádky a už testeři údajně přišli s některými zajímavými způsoby, jak na Borgy vyzrát. Jedni se třeba pokusili využít v boji nebezpečnou vesmírnou anomálii a dobře načasovaný výbuch warp jádra. Jiní zase použili jako návnadu další spojenecké i nepřátelské lodě, které se zapojily do bitvy s Borgy. Posádka tak neúmyslně napodobila proslulou bitvu u Wolfu 359. Tým proto nepochybuje, že záhy po vydání přijdou hráči s dalšími strategiemi, které studio ani nevymyslelo. Často to může zahrnovat plán obětovat dílčí úkol ve prospěch vyššího cíle, což údajně odpovídá nejlepší tradici hvězdné flotily. A my s autory souhlasíme. Ve hře proto nebude chybět bodování, díky němuž budete moci lépe zhodnotit výsledek svého počínání. Tým se pyšní detaily a drobnostmi. Krychle Borgu je tak obrovská, že pro ní musela být navržena nová navigační umělá inteligence. Zvukaři a grafici zase pracovali na tom, aby se ze systému Elkar stal funkční interface. Bridge Crew bude pochopitelně dál podporovat hlasové ovládání díky technologii Watson od IBM. S ní můžete vydávat rozkazy své posádce, řízené umělou inteligencí jednoduše tak, že na ní promluvíte. Rozpoznávání hlasu přibylo do hry až po jejím vydání a má fungovat minimálně do konce tohoto roku. Expanze ale nebude zdarma. Ubisoft ji bude prodávat v přepočtu asi za 350 korun. Tak co novince říkáte, necháte se transportovat do 24. století anebo zůstanete věrní éře kapitána Kirka? Ale nezapomeňte, že když neopustíte můstek dosavadních lodí Aegis a původní Enterprise, váš odpor bude marný.